Už je moc vysoko. Čí je to šíp? Písosti. Vidíš ty šišky na špici? Troufl bys jsi? To u nás dokáže malá holka. Teď jsem tady, paní já, ty jsi děvečka, nic víc. Povídám ti, pojď dolů. Povídám ti, pojď nahoru. A co tobě? Tobě nemám koupit ve městě nic? Tak mi třeba přivez to, co ti cestou cvrnkne do nosu. Že to zas Popelka? Popelko! Popelko, kde jsi?